Čau, tady Dítejna, já vás vítám u dalšího videa z Mario Kart Super Empty Galaxy. To je opice ten Dítejn. To je fuck idiot. Co? No kdybyste to nezapomněl, tak dáme hello. A jo, to už pak nemůžete? Ne. Očividně. Ahoj kluci. Ahoj. Ahoj. Co to mám dát jako? Vyber co si vyber? Vyber si mapu. Jo, už si dáme si jungle. Je tady už dneska s náma Davík, který tu hru ještě nikdy nehrál. A je na sousedovi z Wi-Fi, takže dost pravděpodobně tady Davík dlouho nebude. A tím nemyslím jenom ve hře. Myslím celkově, až soused přijde na to, kdo mu krade data. Ježiši, zase ty vole hrobný kámen. Ale jsme to hráli včera. A nevím, kdy jsme to hráli, vole, tak jsem si včera. To říkal. Kluci, na dvojku, motory, ukažte mi zvuk vašich motorů. Jo, ještě šíří, ještě šíří. Až začne závod, vole. Aha. Teď. Pís, pís, prs, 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 prs. Ty debile. Ta motorka je strašná, ty vole. Jaká píča. Jaký krten. Já. Zase! Ty vole, bacha, ty jsou nějaký naštvaný šutry, kluci. To jsou jenom šutry, víš, že můžeš jít i prostředkem vodou. No a? Můžeš mít dobrý timing. Počkej, aktivuj tu abilitku, jo. Proč já jsem šel dosám normálně speed boost jenom? No, protože jsi poslední. Já jsem poslední, vole. Ty vole, kam jsi je hodil na zkratku, halo? Pičo, mě taky to hodil na zkratku. Hele, dý, nazdár. Nazdár. Takže jsi mě předlít. Boom, hajzle. Mí. Co jsi říkal? Uvnitř jsem říkal. Aha. Nějak neslyšel přes zvuk mýho bumerangu. Jo, já přes repráky, vole. Kurva. Pak hoši, to je jeden nějaký nesmyslný kolo, tyjo. Neboj kolo. To je kolo! Tohle, padl jsem do vody, kurva. Já nejsem poseděl, furt mi to dalo jenom. Ne, vole, červená sa! Jak už jsem pátej? To je turbo od Michala, ty kokot! Ne. Do piči kámen! Kámo, tak ta motorka je oproti autu fakt úplně strašná. Že jo? Jo. Co tam jako zjistil? Kdo spadnul? Chytriček. Viděli jste to? Jaký spadní trik jsem tam hodil? Ty vole, ale Davíkovi to jde, ty vole. A mě ne vůbec, vole. No, prejdejte mu tutoriál, vole. Nedávejte mu tutoriál. Au! Jak to? Teď byl přede mnou! Au! Mori zasranej, vole! To je nebyl já. Bylo right. Au! Jak jsi mě trefil? Myslím, že netrefil. No, jsi, tady máš, hajzle. Jsi nějak, ale sám si si rozbil. Mori. To jsem tě netrefil já, Cuky. Ne, to jsem nebyl já, to jsem nebyl já, ty jsi musel nějak nabourat. Uvníš utré. To je čurák. Všechny tři banány se trefil. To je čurák, on mě trefí nice. Na konci. Nice. No mě je zle. Easy, yes, soupeře. Setí, vole. Mě je zle. Nebyl soupeře. Jo, nedojel jsem. Ty vole, kdo je na tý motorce, Boťek? Jak si to fičí? On chute úplně nahle ta motorka. Ono tam je jako zle. Nějaký rozdíl mezi motorkou, jako mezi těma autama. Dokonce jsou rozdíly i na postavách, jsem zjistil. Existuje lehká, střední a těžká postava. What? Jo, podle toho, co máš za postavu, tak ty si jak se čete řídil, potom? Tak to já budu lehká postava, já jsem důk. Já jsem celou dobu měl ruce za zádama a řídil jsem to tak. Ne, to je v pohodě, chat. Já teď začnu tryhardit. To já jsem hard tryhardil. Ty vole, co to je? Duhovej kámen. Duhovej kámen. No, kdo to tam dal, ten duhovej kámen? Před Davíkem. To není duhovej kámen, to je prostě neviditelný kámen, ty duhovej kámene. Ne, to je duhovej kámen, zase vole, kdyby to nevidí, tady to nevidí. A tam je kytka masožravá, mohlo by zase být moje, ne? Kamion, ty kamion. Nechci nic říkat, hoši, ale když jsem hrál jednou tuhle hru, tak jsem hrál zrovna tuhle mapu. Mm-hmm. To je jako ale váže jen tvůj problém a musíme masturbovat. TF. A musíme všichni nebo stačí? Rome, můžeš prosím tě k tomu dát Moriho fotku tady k tomu, jenom prostě, aby se lidi přiřadili obličej k tomu, co právě zaznělo. Au!
Oh, bu! Je, někdo tam bude na auta, vyvolil a sundal mu to penízky. A nemám ještě jediný item. Já mám jeden coin. A itemy! Ha! Ty kurva, bo. Auta skurvený! Jsou, no, celkem. Já to vemu tamhle tudy, jo? Ty si to vem tamhle, já si ty najedu na stěnu, kamaráde. Pojď, vole, pojď. Turbo. Zatroubím. Au. Maro. Ahoj, ne, ven, au. Let's go. Nevík nervy. Co to? Prej, Davík, proč to treplo mě? Vystali jste double jakoby. Aha, pěkně. Hele, Davíku, neser. Když jdeš do driftu, tej v tom, když jsme takhle vedle sebe, tak nás to pustne oba, Davík. Já to vidím. Já to házím na stepo za sebe. Nejsem hloupej. Pravým... Jo, pravým horním. Píči, já dostám čekotomba. To mi nikdo neřek. Tak teď to víš. Au! Kamion. Sráč. Kámo, ještě jednou tady zmáčneš nějaký deprák, vole. Takovou ti střihnu. Že... No samozřejmě, že jsem ho dostal. To ani nemusím za sebe, ty koko. To je strašná mapa. To je hrozná mapa. Frustrující mapa. Ty čuráku! Ty smrde, ble! Nazár! To je piča! Kámareček! Vyč? Vyč? Ne! Paní! Kámo, já mám jenom dva coiny, halo. Jaká pičo? Ne, jaký kokot! Byl detain, vole, ten jasný. Au. Ty vole, takovej drift jsem měl, hoku. A, dobré, ještě jednou mě trebo jsme nevole, hej! Kámo, dost. To jsem se úplně nasraný z té hry, ale. Kámo, ty to je ještě dobrý, ale to jste hrál ty bomby. Ne, proč já? Nebudu Potvereš vůbec! Já jsem skončil pátý, kámo. To bylo totální, kámo. Já jsem ještě taky přinehnal kafe! No, bolestivý. Kámo, to je hra, ty vole, že mám chuť rozbít monitor! S láskou! Kámo, jsem s tou úplně confused. Kámo, mě vyjebali před cílem. Botman třikrát, no. Kokos. Botmana už si zase píšu na černou listinu tady, bílým perem. Jaký je rozdíl těch postavách, jako na ovládání potom, nebo v čem je to jako lepší? Když máš prostě těžkou postavu, tak ti to auto líp jakoby drží na silnici, že jo? Takže se to dá vyvažovat. Prostě s tím, že když máš třeba nízký grip, tak si vemeš tlustou postavu, když máš dobrý grip, ale chceš rychlost, si vemeš lehkou, prostě... Takže když jsem duch, tak jsem lehkej. No Shy Guy, Universal, doufám. To byl nějaký malý, bych řekl. Ty vole, on to měl random. No ano. Já si myslím, že to není nikde napsaný, kdo je co, jakoby to prostě jako podle té postavy musíš poznat. Jo, já si myslím, že Peach bude prostě třeba střední. No můj duch taky. Já si myslím, že Marvex bude těžký jak prase. Ale Irelo. Ne, já myslel tady, podívej se na sebe, ty vole. Nechtěl nic říkat. Co to bylo za nitro? Nevíku, na dvojce. Jakoby na dvojce drž, že jedeš. Tady. Kokot, na cuky. No až tam, máš tam 1, 2, 3, že jo, tak vole. Stalo. Když tam máš dvojku, nebo teda 3, 2, 1, tak když tam máš dvojku, tak na dvojce už prostě startuj. Ok. To auto je 100% lepší, takový než motorka. To je hustý. Tak tohle bylo dobrý, nevím, kdo mě srazil tady, ale bravo. Myslím, že to byl mor. Kámo, borci, tady je to jak hustý. Ježišmarja. Jo, ale něco dostanu, ale z toho. No tak maximálně taky. Je. Tak jsi idiot? Zmrt! Tak to ani lobotom. Dobrej blesk, dobrej blesk. Lol, mě to skiplo místo, let's go. Tak tohle je brutální mapa. Líbí se mi. Za mnou jedu nějaký, jaká hvězda jde, vole. To jsem já, vole. Superstar mi říkají. Ha! Drž rčiku. Kámo, prostě nabombí mě. Hele, letí tam želva modrá někam. Ne. Jsem si, vole. Neletí. Neletí. Ježišmarja, drž! Ty vole, tady máme party, vole, díky teď. To jsem já, vole. Teď s Morim jdeme na hvězdi. Bo jsme nepřišel si na to, jakým způsobem se dají dát ty věci jakoby za auto. Jako na lepý. Drž ten joystick, drž a drž ten spell snad. Jenom to drž, myslím. Jo? Jenom drž pěkně, ten no. Spell. Okay. Ty vole, mě to dvakrát teď vyjebalo, Mori. To můj problém. Pacha, banány. Jo, fakt, že jo. Příjemná záležitost. Ona to pak hodí, ale... Kámo, já mám všechno svět, všechno, co můžu mít, ty kokot, uhni. Kámo, jak to, že si trefil mě, Botmane? To je jako dokud to držíš, tak to máš za sebou, ale jakmile to pustíš, tak to hodí. Jo, tak to hodíš. Jo, okej, okay, už chápu.
Proč mu to neřek, Máro? To mě teďka hodilo, pičo. Ty by zase nějaká věc jde za mnou, kurva, kdo to je? Amory. Nevím, jaký kurva. Jeď Máro, s tím pečotem. Teď to tak hustý, jak to stočí. Jsem poslední! Kamole, kam posmíme, hustý. Musíme vždycky zelečil. Ty vole, ale vidím dýho! Nevyhazuj ten banán. Klidně mě můžeš vidět, no. A vidíš mě, jak projíždím cílem na prvním místě? Bang, bitch! Dobré, já jsem se radši nabustil, ty vole, osmkrát, aby mi někdo nesundal zase, vole. No, za ten první závod. Koda, ty vole, no, šestej, vole. Hej, kluci, já ještě vám připomínám, já na to sám zapomínám, když máte nějaký skok, tak zmáčkněte to, čím driftujete, dostanete boost, jo, já na to furt zapomínám taky. Máte nějaký skok, co? Počkej, když co? Když prostě jsi na nějakým jakýmkoliv skokánku, kde prostě vyskočíš, tak zmáčkni to, čím driftuješ a on udělá trik a ty dostaneš boost malej. No ale mě to nešlo předtím. Tak to já prostě jsem rád, že to jde rovně, kámo. Teď to se mi líbí, protože je tam clown. Tam je celou Cukyho selfie. Hovno, moje mapa! Poprvý v životě moje mapa! Ježí, vy jste fakt čete překvapení, že vám ohledaň za hlavou, ty vole. Jo. Co? Já takhle mám repřesky hraju. A tak ono se tak dá hrát. Jo, já taky jsem tak hrál, no. On nemá ohledaček, takže může hrát, tak jo. Taky takhle hraju. Takže na dvou sekundách mám začít, jo? Jo. Teď jsem to přepálil, myslím. Ne, nepřepálil. Měli jsme dobrý start. Nejvíc přepálil, vole. Ježiš, dej to se na ty vole, country toho songa. Kejkou na song. No to se možná, že... Kým je nechábr. Co to bylo? Dej mu, let's go. To je čurák. Já jsem asi šestý, já prostě nevím, kudy to je nejlepší cesta, vole, vzít. To je čurák další. Promiň. Samý čurák je tady dneska. Další tady kolem mě jede. A ještě po zadním kole, vole, že se nestydí ohrozovat. To bude Marve, kolik jak mi ještě napálíš, vole. No, ty jsi napál ty do mě. Jo. Ty čo? A dost. Jak jsem to... Jsem, kde jste všichni? Dobře jsme to dým vzal, jsem vás přeskočil všechny. Chat mi tady hraje na kytaru do toho. Chat, já taky chcem, abyste mi hráli na violončelo. To že jich chceš na čelo? Tohle už zase ví. On má nějakou cestu, ty vole, která je rychlejší. Ne, já prostě jedu podle driftu, jakoby. Tuky, sorry. Ty vole, zrovna jsem to házel kolím, to je jedno, já ho stejně trefím. Kurva. Pojď, Cuky, už jsem poslední. Letí na mě, ty kokot. Tak se koukni, co se teprve k tobě blíží, holku. No a to vidím za sebou tam. Jak se díváte za sebe? X-kem. Píčo jedna! Já jsem věděl, že tam někdo hrozně koupí. To je vždycky super, jak čekáš, jak jo, kdo se ozve vždycky. To je prostě úplně top, jak něco hodíš a čekáš, kdo se ozve prostě. Fuck. Tak to jsem dojebal. Ty piče, to byla zatáčka roku. Ví, něco dělám, posílám. A už zase. Dobré, Cuky, musím tam poslat dobrou. Ne, já jsem vzadu. Vzadu? Jsi vepředu? Vzadu. Let's go, kejkouna. Kejkouny do toho. Kurva. Haló. Bojuju za všechny kejkouny na této planetě. Spartička, Plzníčka. Modrá letí, ajajaj. Neletí modrá, ty kokot. Neletí modrá, ty čuráku. Opáš se, vole. Yes. Ne, dělej. Ty kokot. Nevadí, vole. Kde poslal tu modrou, můžu se jenom tak... Marvex! Já! Díky, Marve.